Společně se mnou ve studiu je Filip Turek, jak už jsem říkal, líder společné kandidátky Přísahy a strany Motoristé sobě. Vítám vás tady, hezký podvečer. Děkuji za pozvání, dobrý den. No a alespoň na dálku je ve spojení s námi kandidátka Pirátské strany Zuzana Klusová. I vás zdravím, přeji vám krásný podvečer. Hezký večer vám i divákům. Paní Klusová, začnu s vámi, protože dáma má přednost, takže blíží se tedy ty volby do Evropského parlamentu a já se zeptám, s čím tam půjdete nebo chcete jít konkrétně vy? Takže moje téma je jasné, protože já pocházím z Karvinska a to, co mě přivedlo vlastně nejdříve k občanskému aktivismu a potom i k politice před těmi 12 lety je de facto uhlí. Já jsem se tehdy snažila zabránit tomu, aby kvůli těžbě uhlí byla nenávratně zničena další obydlená část města Karviné a vlastně to uhlí se nějak jako téma prolíná vlastně politikou nebo tím mým angažmá v politice doteďka. To znamená právě zelená dohoda, ekologie, to, jakou platíme cenu za těžbu surovin a podobně, to je právě moje téma. A Karvinsko víme, že na té těžbě nerostného bohatství nezbohatlo, že je to region, který je na tom dlouhodobě nejhůř z celé České republiky. A právě k nám do Moravskoslezského kraje má přijít nebo přijde 19 miliard z Fondu spravedlivé transformace, což jsou peníze, které nám Evropská unie právě dává na to, aby se regiony, jako je Karvinsko, Mostecko, Sokolovsko, dokázaly dobře poprat s odchodem od uhlí a aby to nedopadalo na ty běžné lidi. A to je právě téma, které mě zajímá, protože za mě se ty peníze nerozdělují dobře, zatím nevedou k tomu, co je skutečný smysl Green Dealu a to není jenom zlepšit životní prostředí, ale právě ruku v ruce s tím i kvalitu života těch lidí v regionech. Takže to je moje motivace, s čím já chci jít do evropských voleb, vlastně pomoci právě transformaci uhelných regionů, abychom to ustáli tak, aby to nedopadalo na obyčejné lidi. Vy jste zmínila částku 19 miliard, nicméně v té transformaci jako takové tam je tuším 41 miliard, ale je to pro všechny kraje. A vy jste říkala, že se nerozdělují ty peníze dobře, to znamená, ale je to chyba Evropské unie nebo je to chyba už potom na té české straně? A to je přesně to. My tady se pořád bavíme bohužel o nějakém diktátu z Bruselu, ale za mě je většina těch chyb bohužel právě na vládě, případně na kraji. To, jak se ty peníze rozdělují, je z valné většiny právě na nás. A my jsme ti, kdo určujeme, jak se ty peníze rozdělí. A tady bylo třeba učiněno rozhodnutí, že více než polovina z těch peněz půjde na takzvané strategické projekty, tedy obrovské projekty za miliardy a na ty jako obyčejné lidi nebo malé a střední podniky zbylo už jako velmi málo. A to je třeba věc, kterou já dlouhodobě kritizuju a myslím si, že Evropská unie jasně říká, že prostě heslo toho programu je leave no one behind, to znamená nenechat nikoho vzadu a že se ty peníze měly rozdělovat úplně jiným způsobem a právě s důrazem na řešení třeba i těch sociálních problémů, na rekvalifikace prostě zaměstnanců v těžkém průmyslu, na podporu rozvoje podnikání, hlavně malých a středních firm. No, já už jsem chtěl dát prostor panu Turkovi, nicméně já si ještě neodpustím jednu otázku, protože z toho, co vyplývá, tak ta chyba je spíše tedy na straně státu, po případě kraje, tak se nabízí otázka, proč jste tedy rezignovala nebo chcete rezignovat na tu krajskou politiku, protože aktuálně jste tedy zastupitelkou v kraji a chcete se vydat do Evropy. Jasně. Pro mě, jako nebudu lhát, pro mě to je obrovská životní příležitost a když jsem vlastně měla tu možnost zkusit, řekněme, Evropský parlament, tak jsem si říkala, že je to skvělá šance propojit právě ty zkušenosti, které já mám z regionu, jako je Karvinsko, na té vyšší úrovni politiky a vlastně to propojit. Tím, že já tam žiju, s těma lidma mluvím, tak si myslím, že dokážu dobře vyhodnotit, jaká ta opatření mají skutečný dopad opravdu v těch odloučených regionech. Pane Turku, pokusím se vám dát tedy stejný prostor, s čím se tejít do Evropy vy. Jdete tam za Přísahu a za Motoristy sobě. Ano, jdeme tam za Přísahu, za Motoristy a jdeme tam jako právě kvůli tomu, abychom tomuto zabránili, protože to je přesně přerozdělování nějakých peněz, které samozřejmě původně pochází od všech občanů v Evropské unii, od českých občanů. Takže my tam jdeme především proto, abychom jako brzdili Green Deal. Bohužel lidé typu pan Vondra teďko říkají, že Green Deal nejde zrušit, ale když si vezmu, že někdy minulý týden on ještě hlasoval pro takzvaný holandský chvat, že musíte otevírat dveře u auta
jinou rukou, jinak dostanete pokutu a on hlasoval pro, tak se vůbec nedivím, že pokud jsou tam takový diletanti s prominutím, takže prostě jako Green Deal je opravdu jako zakořeněn opravdu 50 předpisy tak tvrdě do té struktury toho právního systému, že nejde úplně zvrátit, ale pro mě osobně je úplně zásadní zvrátit zákaz aut se spalovacími motory, protože to považuji za úplně jako destrukční pro celou Evropu. Pak je to nějaká konstruktivní, realistická migrační politika a potom to jsou dvě úplně nejzásadnější věci, ale je to samozřejmě jako mnoho dalších témat, jako je nikdy, že se nechceme vzdát jako práva veta a podobně. Samozřejmě máme preferenci, chceme nechat českou korunu a podobně. A rozhodně jako Green Deal považujeme jako za komplexní nebezpečí, které opravdu jako ovlivňuje v našich životech úplně každou sféru našeho. O Green Dealu si budeme povídat. Mě tam zaujala ta věta, že vám vadí takové to přerozdělování peněz. Nicméně konkrétně ten program Spravedlivá transformace, to je něco, co naší zemi pomáhá, konkrétně těm velmi postiženým regionům, a já si myslím, že z toho můžeme čerpat a že opravdu to ty regiony může velmi posunout. Určitě, jako tak samozřejmě hloupý, kdo dává, hloupější, kdo nebere, a v tomto případě jako i není jiná cesta. Jo. Tam je jako všeobecně problém, že Green Deal zasáhl to, že se tam jako, nebo i podobní aktivisté, jako je paní Klusová, tak prostě jako mohou za to, že se tam prostě netěží a že se tam nespracovává uhlí a potom ho vozíme z Polska, ale vozíme jako některé druhy uhlí z Austrálie. Takže samozřejmě s ekologií to nemá vůbec nic společného a je to trošičku jako pokrytecké, stejně jako je pokrytecké chtít jít do Europarlamentu s tím, že samozřejmě potom jako nepůjde ovlivnit, jako do jakého regionu ty peníze půjdou. Takže to pokrytectví já vnímám jako v Evropské unii úplně plošně, vnímám ho u Green Dealu, vnímám ho i u problematiky uhlí, vnímám ho i u těch kvót, o kterých se asi budeme bavit a tak dále. Takže. Paní Klusová, samozřejmě vás nechám reagovat, když je to tedy kvůli vám, že se přestává těšit na ostravskou uhlí. to jsem nechtěl takhle přehnat, ale jako kvůli podobným aktivitám. To je samozřejmě naprostý nesmysl, padlo jich tady jako celá řada. Jako faktem je, že dneska největší riziko pro nás je právě to, že neustále měníme pohled na věci, jako je Green Deal. Čína už 13 let dotuje elektromobilitu a všichni se dneska třepou strachy, že právě náš trh zaplaví ta levná elektroauta z Číny. Už dneska Čína je lídrem vlastně v obnovitelných zdrojích. Spojené státy, říkám, i ta Čína mají prostě cíl do roku 2050, Čína do roku 2060, dosáhnout uhlíkové neutrality. Celý svět k tomu směřuje. A pokud my teďka jako Evropská unie po tolika letech a po tolika investicích jako couvneme z tak základní vize, tak si tím akorát potrhneme nohy. My, co musíme udělat, je naopak. Přestat o tom pořád diskutovat a prostě začít ve velkém investovat prostě právě do těchto nových odvětví a snažit se zabránit tomu, aby za chvilku byly naše ulice zaplavené těmi čínskými auty za 250 tisíc, což se pravděpodobně stane. Takže jako to, co tady říká pan Turek, i ohledně třeba toho, že se dováží uhlí z Austrálie. Víte, proč se dováží uhlí z Austrálie, když OKD stále těží? No, protože je prostě levnější, protože tam nejsou takové náklady na těžbu. Takže jako my si chceme dál huntovat region, jako je třeba Karvinsko, jako podívejte se na to, prostě žádný z těch regionů, kde se těží uhlí, na tom není dobře. Tady to je prostě úplně jednoduchý, jasný důkaz toho, že to prosperitu nepřináší a že prostě ta těžba už nebude ani dál jako rentabilní. A vlastně ztráta toho území, rekultivace, to jsou prostě další desítky miliard takzvaných negativních externalit, dopady na zdraví. To jsou prostě všechno věci, které nezaplatí ten těžář a zaplatíme to potom my všichni. Když samozřejmě odhlednu od toho, že nám hrozí klimatická krize, a právě kvůli lidem, kteří ji dodnes pochybňují, což teda kromě motoristů sobě jsou snad jenom lidé, kteří věří v to, že Země je placatá, a samozřejmě Václav Klaus, toho bych zapomněla. Takže pro mě jako je smutné, že se vlastně o tom takhle ještě diskutuje a my bychom se měli bavit už jenom o tom, jak rychle, jakým způsobem, do čeho investovat, ale ne diskutovat o tom, jestli vůbec. Ano, já do toho už vstoupím, protože samozřejmě s těmi čínskými elektromobily máte pravdu, Čína vyvíjí elektromobily, na druhou stranu s tou uhlíkovou neutralitou u Číny by byl asi opatrnější. Pane Turku, určitě chcete reagovat? Samozřejmě, že v Austrálii není Green Deal, tak i s tou dopravou toho uhlí je samozřejmě levnější, protože ten Green Deal zasahuje úplně do všeho a emisní povolenky jsou to největší zlo, který chce ožebračit v podstatě úplně všechny běžné občany v České republice. No, pravda je, že ta těžba uhlí, já jsem také z Ostravska, takže tam tu problematiku mám celkem nastudovanou. Ta těžba uhlí je tam už
poměrně drahá, protože to uhlí se nachází ve velkých hloubkách. Rozumím, já jako mluvím o tom jako ploště, nemluvím o tomhle konkrétním příkladu, ale všeobecně jako ta cesta, že nahradíme alternativními zdroji energie velké elektrárny a že nahradíme třeba jako jaderné elektrárny, je prostě blbost a plošně tohle to prosazovat po Evropské unii je sebevražda. S tou Čínou to jsou jako polopravdy nebo dezinformace svým způsobem, protože jako Čína produkuje asi 5 milionů elektromobilů ročně, což je, když máte 1,5 miliardy aut na světě, je opravdu jako zanedbatelné a je to z toho důvodu, že ona celkově vyrábí velmi málo aut a v roce, kdy já jsem se narodil, tak vyrobila asi jenom 5300 aut v roce 85. To znamená, že Čína má všechny ty technologické zdroje, má všechny práva na těžbu v Africe, nebo ne všechny, ale velkou část na těžbu lithium v Jižní Americe a jako ta výroba těch elektromobilů je extrémně drancující prostředí, má tam i jako velké etické zátěže. Takže argumentovat tím, navíc jako zrovna teda Čína, mám pocit, za poslední rok jako má rekordní počet nově postavených uhelných elektráren. Takže opravdu jako jak jsem říkal, s tou uhlíkovou stopou inspirovat se Čínou bych opravdu nechtěl. To samé samozřejmě Číňani mají velmi chytře tu uhlíkovou neutralitu určenou na rok 2060, protože my, když to budeme všechno chtít aplikovat dřív, tak u nás mezi tím absolutně kompletně skoupí. Mám docela jako mnoho příkladů, kdy už se to Číňanům povedlo a opravdu jako i všechny evropské automobilky, které jsou závislé na výrobě elektromobilů díky blbostem, jako je Euro 7 a podobně a díky hlavně tomuhletomu plánu jako zrušit ten automobilový průmysl, který nás všechny živí, tak díky tomu bohužel už mnoho těch čínských automobilek má velké investice nebo přímo hlavní subdodávky jsou z Číny a vlastně my tím dáváme všechno naše bohatství v Evropě, který máme, tak dáváme Číňanům. Jo. Paní Klusová, samozřejmě nechám vás opět reagovat s tím, že položím už i další otázku. Jsou nějaká nařízení, která vám konkrétně také vadí z té Evropské unie, která by podle vás byla třeba změnit? Mm-hmm. Jasně. No, já se přiznám, že mi vlastně docela dost vadí, že se to právě točí pořád kolem toho zákazu spalovacích motorů. Jako já, byť jsem samozřejmě pro zelenou transformaci a mám úplně opačný názor než tady pan Turek, tak musím říct, že prostě Green Deal je nějaká vize, celková vize toho, jak transformovat ekonomiku, včetně decentralizace energetiky, toho, že prostě lidé budou mít na svém domě, prostě který bude skvěle zaizolovaný, tak budou mít prostě solární panely, tepelné čerpadlo, budou mít chytrý způsob prostě řízení té domácnosti, který bude šetřit energii, že bude komunitní energetika. To prostě fakt není o zákazu spalovacích motorů. A já jsem přesvědčena o tom, že to dopadne jako z Nokia. Taky Nokia byla super evropská značka, špička mezi mobilními telefony v prodejích, ale prostě zaspali dobu, taky nepochopili, že se ta doba prostě posouvá, že chytré telefony. Já vám to vstoupím, paní Klusová. Jenom se zeptám, když tady o tom skončili prostě. Jenom když o tom mluvíte, tak pokud by zůstala v platnosti třeba ta další nařízení, tak kdyby se zrušil zákaz těch spalovacích motorů, to byste podpořila nebo to by vám tolik nevadilo? Z toho, co vím já, tak to byly samy automobilky, které chtěly mít prostě nějaký výhled jasný do budoucnosti. A prostě po dlouhé době se dospělo tady k tomuhle konsenzu. Já věřím tomu, že v roce 2035 už takový zákaz nebude potřeba, protože se prostě přirozeně tím, jak se ten trh posune, už spalovací motory na benzín, naftu prostě nebudou prodávat. Takže za mě by se měly spíš jakoby podporovat změny v té ekonomice a jako já nejsem osobně jako příznivcem takhle jakoby zákazů a regulací a myslím si, že ta cesta by skutečně měla jít trošku jinudy a to tou jako pozitivní motivací a samozřejmě určováním nějakých pravidel, ale pokud jako teď krátce po sobě přijmeme Euro 6 a Euro 7 a zároveň říkáme, že za chvilku mají spalovací motory končit, tak rozumím tomu, že se ty automobilky mají problém prostě tomu tak rychle přizpůsobit, že to prodražuje ty vozidla, že prostě to prostředí je jako politicky nestabilní a že to má jakoby negativní vliv na automobilový průmysl, který ano, je pro nás pořád jako zásadní, to já vůbec jako nepopírám. A myslím si, že ale po tak dlouhé době, co jsme se konečně dohodli, by byla chyba to prostě celé vracet zase na začátek. Já bych řekl, že řada automobilek se zvlášť v poslední době začíná čím dál intenzivněji bránit. Pane Turku, doplňte mě, když jenom, tak, když opravte. Jenom měli to skvělý přirovnání k té Nokia, tak Apple měl svůj projekt elektromobilu, který před pár měsíci zrušil, protože nevěří v budoucnost elektromobility. Mercedes-Benz před pár měsíci řekl, že v žádném případě v roce 2030 nemůže přejít na elektromobilitu a ne v roce 2035, protože Mercedes řekl, že s těmi normami Euro 6 a Euro 7 už se jim úplně nevyplácí jako vyrábět auta. Ona samozřejmě, ta elektromobil
elektromobilita je jednodušší na výrobu, ale bohužel je závislá na těch zdrojích. Takže to přirovnání je prostě úplně scestné. Jako asi ti lidi, co na fakultě strojní říkají, že se to prostě nevyplatí a že to nejde, a že to je nemožné, tak se v tom asi vyznají méně než tady paní kolegyně. Mně je to líto, všichni ředitelé automobilek, všichni lidi, kteří se odváží o tom něco nahlas říci, protože samozřejmě svazuje ESG, takže oni o tom jako úplně nesmí mluvit, protože by to neodpovídalo jejich zelenému auditu, tak říkají, že elektromobilita je prostě nemožná, není možný, aby ten počet aut, který oni budou vyrábět jako elektrických, aby nahradil ta auta, která tady máme. Není to strategické a k těm krásným domům, které popsala paní kolegyně, jako že budou tady, že tady budou domy, které budou dokonale zateplené a že budou soláry na střechách a tohle, to je samozřejmě jako vzhledem k cenám všeho, je to prostě neproveditelné a my prostě, jako my žijeme za, jako v českých mzdách, žijeme jako za evropské peníze a prostě je to tady velmi drahé pro většinu lidí. Většina lidí tady vydělává mnohem méně peněz, než kolik to v poměru stojí. Prostě ti lidi mají poloviční mzdy a v Německu je všechno o mnoho. No, viděli jsme tady hodnoty práce. No. Česká republika je tedy hodně pod průměrem Evropské unie. No. Nicméně některé země jsou ještě daleko hůř na tom. No, já tomu rozumím, že jsou některé země na tom úplně hůř, ale já se nechci úplně inspirovat jako zeměmi typu, já nevím, Bulharsko třeba. Takže mně tohle to připadá, je asi 2 miliony 300, 2 miliony 400 tisíc lidí, kteří žijou v rodinných domcích. Jo. A z nich samozřejmě jako mnoho těch domků tady nějak organicky vzniklo za poslední mnoha desítek let. A ty domy samozřejmě dokonale zateplené a dokonale bezemisní nejsou a být ani nemohou. A já se pořád ptám, jako kdo tohle to zaplatí. Jo. Tohle jsou všechno krásné vize, ale prostě je to neproveditelné, protože to jsou věci, které se dají spočítat. Jsou to věci, na které vám mohou dát názory energetici, jsou to věci, na které vám mohou dát názory ředitele automobilek, a nebo lidi z technických fakult. A ti mají všichni jednotný názor, ten, který tady prezentuju já jako spojovatel mezi průmyslem a politikou. Jako o nic jiného se nesnažím vysvětlit těmto lidem, že tohle je prostě nesmysl a sebevražda Evropy. Necháme opět reagovat paní Klusovou, a nejen na ty domy. Ta otázka samozřejmě zůstává, kdo to zaplatí, to zateplení třeba těch moderních domů, které nesplňují ty parametry, ale vlastně i ještě se doptám na ty elektromobily, protože jedna věc je samozřejmě, když máte rodinný domek, tak ten elektrovůz potom máte kde nabít, ale většina lidí ve městech žije v panelácích a ve velkých domech, kde ty nabíječky zkrátka nebudou. Tak jak si myslíte, že se to může řešit? Víte, v severských zemích už v Norsku tuším 80% vozů jsou elektromobily. Ale zase se prostě hádáme o elektromobilitě. Já si myslím, že to skutečně jako nemá být to hlavní téma, že prostě klimatická krize fakt není o tom, že všechny jako auta za spalovacím motorem nahradíme elektromobily. Ale navíc, prosím vás, v tom roce 2035 neskončí auta za spalovacím motorem. Tam přece dojde jenom k tomu, že se nebudou vyrábět nová. A je to za 11 let. Za 11 let. Dívejte se, jak se prostě technologie mění, jak se to posouvá. To vůbec není pravda, že celá odborná veřejnost jako říká, že není možný přechod k elektromobilitě. Ten elektromotor je jednou tak účinný než spalovací motor, prostě má to spoustu výhod a lidé si elektromobily chtějí kupovat. To přece není o tom, jestli to řeknu já nebo pan Turek. Prostě pokud lidé budou motivovaní jezdit elektroautem za 250 tisíc, protože si ho nabijou třeba u Kauflandu. My už v Karviné máme u Kauflandu, u Lidlu rychlo nabíječky, takže si zajdou nakoupit a za pár desítek minut si ho nabijou, nebo si prostě část energie kompenzují tím, že právě si energii vyrábějí třeba na svém domku, tak prostě to bude atraktivní, protože jsou nízké náklady prostě na provoz a ty elektroauta budou zajímavé. A my jsme tady zapomněli říct jednu věc. Tak jako chceme teda být samostatní, to znamená decentralizovat energetiku a prostě jak si se zbavit té závislosti na producentech ropy. Já si myslím, že to je právě super pro nás, že prostě vy tu baterku do toho elektroauta vyrobíte jednu za, dejme tomu, 10-15 let a ty zdroje potřebujete na začátku. Pak, pokud máte prostě čistou energii a nemáte výfuk v té jako uhelné elektrárně, tak ta energie do toho je přece daleko čistší, než píníte města. Nemusíte to nikdo čichat, prostě kdo bydlíte tady jako u silnice. Já si myslím, že těch výhod je spousta a že prostě není pravda, že elektroauta nemají žádnou budoucnost a je to doložené tím, že se prostě všude zvyšují prodeje.
Ano, diváci mohou vidět řeč těla pana Turka, který tady kroutí hlavou usilovně, takže poprosím reakci a pak už půjdeme k dalšímu tématu. Já se omlouvám, prodeje klesly opravdu jako až desetinou některých zemích, když se zrušily dotace v Německu na 16%. Není to pravda. Norsko je jedna z nejbohatších zemí na světě, která žije na ropě a aby prodávala ropu dál, tak je pro ní výhodný dotovat s vlastním lidem. Elektromobily jsou tam tak hloupé zákony, jako třeba v Rakousku, že pokud máte normální auto, platíte extrémní daně. V Dánsku je to až 100% a samozřejmě za elektrické auto to není. Takže tam, kde jsou auta preferována, můžete se podívat na mapu světa, tam se prodávají, pokud jsou preferována, dotována nebo neplatíte extrémní daně za normální auta, tak ten rozdíl je propastný. Tam, kde dotována nejsou a kde si to lidé mohou kupovat, teda pokud chtějí, dobrovolně, jak říká paní kolegyně správně, tak tam ty prodeje jsou absolutně minimální. U nás je to 0,3% elektromobilů na trhu, nebo ne, na trhu, jakoby, co se prodává, což je jako opravdu málo, je to asi 25 tisíc aut, takže to ve skutečnosti je 0,3% z něčeho, co se prodává, ne z toho, co tady je, protože to je úplně zanedbatelné. Takže já se fakt omlouvám. Ale tohle to byl jeden nesmysl za druhým. Ti konstruktéři, ti ředitelé těch automobilek to jako říkají jednoznačně, říkají to lidi na strojní fakultě ČVUT v Praze. Není problém, abych paní poslal nějakou přednášku o tom nebo nějaká data, nějaká čísla. Co konkrétně teda říkají? No, že prostě, že to není zaprvé ekologické, třeba Volvo konkrétně jako udělalo studii, kterou potvrdilo teďko i strojní fakulta, že vlastně jako emise výroby toho elektromobilu s celkovou tou životností versus emise výroby normálního automobilu plus jeho doprava jsou samozřejmě v průměru mnohem závažnější a pokud teda přijmeme tu hru, že emise CO2 jsou ten největší strašák pro ekologii, tak prostě oni říkají, že se to prostě nevyplatí. Až u 220 tisíc kilometrů se elektromobil dorovná efektivitě dieselového motoru. A já bych tímhle tuhle tu debatu ukončil, protože tady se shodneme, že se neschodnete a hned tak se to nevyřeší. Paní po 55 tisících kilometrech se to srovná, záleží na tom, odkud máte jakoby tu elektřinu. Takže ano, tam, kde je v mixu jako většina z uhlí, tak je to něco jiného. No, Pojďme dále, změníme ještě téma, ještě máme pár minut, ale já bych velmi rád probral právě třeba ty kvóty. Jsme říkali, že se blíží ta platnost směrnice evropské, kdy velké firmy v Česku budou muset do svého vedení tedy dát alespoň třetinu žen. Paní Klusová, zajímá mě váš názor. Jasně. No, o mně je známo, že já nejsem zastánkyně kvót, jako ostatně ani jiných jako regulací. A myslím si, že by se to mělo dít tak, že ženy budou podporovány skutečně v tom, aby mohly uspět, aby dokázaly sladit lépe rodinný a pracovní život. Nicméně, tady se jedná pouze o pět velkých firm. Jde o ČES, Kofolu, Philip Morris, Komerční banku a Monetu Money Bank. Takže to opatření se týká opravdu jenom pěti velkých firm v Česku a jde o to, že 30% má být v managementu 30% žen. Jo, u nás v Česku je 21% žen v těchto jako top výkonných pozicích, to znamená, že jakoby na jednu ženu by byly 4 schopní muži. To si myslím, že prostě reálně nemůže odpovídat situaci a že to rozhodně není tak, že jako na jednu schopnou manažerku tady prostě jsou jako 4 muži. Takže tam ty strukturální problémy nepochybně jsou. Pardon, Česko je konzervativní a musí tu situaci řešit. Vstoupím vám do toho jedním konkrétním příkladem. Zeptám se, proč třeba Piráti nejdou tak trochu příkladem, protože máte 3 ministry, všichni 3 jsou muži, máte 9 náměstků. My máme 4, ne. My jsme si teďka navolili nové předsednictvo. Ano, ale my tam máme 4 poslance a z toho jsou 2 poslankyně. Tam je přece Olga Richtrová, Klára Kocmanová, Ivan Bartoš a Jakub Michálek. Takže v tom vedení. No tak jste si vybral zrovna jednu, kde to nesedí, ale ne. My jsme si teďka volili vedení strany, kde jsou 4 ženy a Ivan Bartoš. Dobře. Takže my zrovna rozhodně jdeme příkladem a právě to děláme bez kvót. Ano. Dobře, beru zpátky, vyrovnali jste to, pane Turku, co vy říkáte na kvóty? Prosím vás, je 21. století a rozdělovat lidi podle toho, jestli jsou žena nebo muž a ne podle jejich kvality, podle mě středověký přežitek, tak jsem rád, že paní Klusová je proti a že nám krom teda toho zrušení zákazu aut se spalovacími motory v Europarlamentu bude pomáhat i bojovat proti kvótám. Protože z mýho pohledu je to opravdu jako středověká záležitost a mám k tomu i docela dobrý příklad, protože zrovna teda ta automobilka Volvo, která udělala mnoho experimentů, tak někdy v roce 2003-2004 se chlubila tím, že má 25% všech zaměstnanců žen. A já samozřejmě jako bych byl rád, kdyby všude pracoval jenom ženy, protože se mi prostě líbí víc než muži, ale ta automobilka potom dokonce udělala projekční kancelář, že Volvo vyprojektovalo automobil, který navrhovali pouze ženy.
No, v roce 2010 čínská společnost Geely už kupovala Volvo ve špatné finanční situaci. Takhle to prostě dopadlo. Pohádky je konec. Jako tyhle ty sociální experimenty, ať už je to Green Deal, převýchova lidí, nucení, prostě deformace přirozeného trhu tím, že si budu muset brát zaměstnance. Já mám ještě příklad, jako že do Jaguaru do Salzburku přišel z Anglie e-mail, že mají málo nebinárních osob v týmu. Ano. A to jako úplně opravdu se tohle to stalo. Jo. Paní Kosová, velmi rychlá reakce, jenom pár vteřin opravdu do konce vysílání. Tak jak koukám, že pan Turek tady jakoby na rozdíl ode mě, ale popírá existenci té jako systémové nerovnosti. To přece není o tom, že jako ženy mají ke všemu stejný přístup. Prostě nemají, reálně v Česku nemají. A my se to musíme snažit změnit, ale podle mě řešením nejsou kvóty pro pět jako velkých firm. Podle mě by to prostě mělo být především o tom, že ženy mají skutečně ty služby, mají kam dát děti a tedy. Můžete za to bojovat. Mými hosty byli Zuzana Klusová, kandidátka tedy Pirátské strany, k volbám do Europarlamentu. Díky moc, že jste si udělala čas. Díky za váš komentář. Na viděnou. Děkuju. Na viděnou. Hezký večer. A ve studiu se mnou byl lídr společně kandidátky Přísahy a strany Motoristé sobě Filip Turek. I vám díky, že jste přišel. Děkuji za pozvání. Na shledanou. No a z dnešního pořadu, co na to vaše peněženka, je to vše. Díky, že jste se dívali. Přeji vám krásný večer.